No počúvajte, dáme si hru, ktorú my sme ju veľmi dlho nehrali, ale je to tiež také herecké branže celkom. Robili ste niekedy dubbing? No, párkrát, no. Asi 3krát. A je to dosť také, že... Ja som ináč... To teraz prezradím o sebe niečo. Prepáč, že je to o tebe skôr relácia, ale poviem o sebe. Ale víš čo, Dobre, nie, akože... Ja som dabovával, to je celé. Dobre, nepoďme ďalej. Je to, že ne, to řekni. Ne, ja som fakt daboval, ale pozor, ja som fakt daboval skoro všetkých Černochov na Slovensku. Willa Smitha napríklad a všetkých ostatných. A proč? Samuel L. Jackson, čože? A proč? Toto som sa vždy pýtal, ale zase na druhej strane. Ukaž mi to, jak bys daboval to. Ja že... Černocha. Čože? Afroameričana, Černocha, no. Schovajte tú pištoľu. No z nej jdeš strach, ty vole. Samuel L. Jackson. Schovajte tú pištoľu. Řekni to ještě jednou, já si představím teďka třeba Willa Smithe. Willa Smithe. Škovaj mi tu pištolu, že? Schovajte tú pištoľu. A teď to počkej, teď to řekni jako Denzel Washington. Schovajte tú pištoľu. Tak Washington je horší herec než ten první, vole. Poďme ale k tomu divadelnému dubbingu, teda. Tak som sa dostal nenápadne k tomu, že som robil dubbing. To bola celá tá otázka na mňa. Dobře. No, každopádne, ja som si tu vymyslel takú tému k tomuto dubbingu, ale nechám to na teba, že divadelný dubbing spočíva v tom, že dvaja vlastne fakt dabujú postavy, ktoré sú na javisku, hej? Tým, že máme 4 hercov, tak je to veľmi jednoduché rozdeliť. Budem veľmi rád, jak Igor a Geňa budú hrať, v tomto prípade, dobre? A Bohuš a Michal budú delať vlastne tých dubbingerov. Jasne. Hej? Co má co společného, ne? No a teraz ideme prosím pekne vymysleť tému, že kde by sa mohlo, že aký film budeme dabovať, ak keby, hej? Nejakých 2 protagonistov musíme vymysleť. Čo máš ty, nejaký obľúbený film, alebo niečo také, čo máš celkom rád, nejakú prípadne? Já mám rád jako filmy o superhrdinech třeba. Superhrdinech? No jasně. Počkaj, ale tak sme tam obsadili Igora a Geniu, neviem. V pohodě, pravda, no. Tak nějaký sociální drama možná. No, tak, no. Sociální drama. Akčního hrdiny. Sociálny, no akože malo by sme vymysleť buď nejaký teda aspoň nejakú základnú situáciu, alebo teda nejakú scénu z filmu možno, ktorú si predabujeme, aj takto to môžeme poňať celkom. Oni to aj tak samozrejme pomenia, lebo to nebude tá reálna scéna z filmu, ale aspoň žáner si povedzme. Čo by sa ti páčilo, aký žáner? No tak jestli ne sociální drama, tak já nevím, western nějaký třeba. Western? Třeba. Dobre, čiže... Proč jsi se bál sociálního dramatu, jo? Ja neviem, co to je. Ale vlastne vo mne to není tak, že v pohode môžeme sociálny drama. Ale akože western, ja si myslím, že je celkom priechodný, nie pre vás? Že by sa stretli nejakí dvaja kovbojové na poušti. Na poušti. Super, a môžeme tam použiť to tvoje schovajte tú pištolu. No ja... Môžete to celé dabovať do slovenčiny. OK, nech sa páči. Začína sa divadelný dubbing práve teraz. Jsem inženýr Jimmy Carlson. To přece dobře vím, Jimmy. Mám problémy v zaměstnání, protože můj šéf má... Tvůj šéf. Můj šéf
Opravdu jsem řekl slovo šéf? Já nevím, jsem ospalý. Ale jak tak o tom přemýšlím, skutečně si řekl slovo šéf. Tak jsem to asi řekl. Poslouchej mě, jak ty se jmenuješ? Převezl si mě. Tak znova, jak ty se jmenuješ? Jerry. Jen tak obyčejný Jerry? Jerry Smith. A vyslovuj to správně. Smith. Dobře mě poslouchej. Vždycky, když nevím kudy kam, dívám se na toho chlápka, co drží mikrofon a sedí vedle Bouše. To není špatný nápad. Mně to přijde jako špatný nápad, ale nemůžu si pomoct. A teď sleduj, co ti předvedu. Máš nějakou... Pořád se na něj dívám, nemůžu si pomoct. A vždycky, když jsem nervózní, vystrkuji jazyk z pusy ven. No. Ale pozor, to já dělám také, ale nevystrkuji ho tolik. Máš nějakou veselou příhodu? Ne. A ty? Ještě nevím, ale možná bych jednu měl. To ti jde jednou takhle Nelson Mandela na zelený teh. A oni mu říkají, Nelsone, a Nelson Mandela schová za takovou zítku. A je za tou zítkou. To je mi ale povedená historka. A Nelson pak vyleze. Neříkal jsem, že šplhá po skále. Ne. Jenom vyleze, jenom se mu ta hlava objeví. A dál? Jak je to dál? Proč jsem do... Sledujte na Prima Plus vaše oblíbené pořady, filmy a seriály dříve než v televizi a bez reklam. Prima Plus je zábava pro celou rodinu.